Auto začalo hořet krátce po půlnoci. Když se ho hasičům podařilo uhasit, zůstal z luxusního vozu jen nepojízdný vrak. Škoda se vyšplhala až na 25 000 eur. Už od začátku vše nasvědčuje tomu, že auto nehořelo náhodou. Privolaný zisťovateľ príčin požiarov na mieste konštatoval, že požiar bol s najväčšou pravdepodobnosťou založený úmyselne. Nám se podařilo zjistit, že požár s nejvyšší pravděpodobností souvisí s víkendovou akcí Národní kriminální agentury. Kukláči v chorvatskom Grobe zadrželi skupinu, která měla ve velkém kšeftovat na západním Slovensku s auty. Mezi zadrženými má být i jeden policista. Ten měl dokonce podle našich informací v čele celé skupiny stát. Luxusní Audina, která nad ránem schořela, má být podle našich zjištění napsaná na manželku zatknutého policisty. Tyto informace dnes ale nikdo z kompetentních nechtěl potvrdit. Ide o rozsiahlu akciu Národnej kriminálnej agentúry. Vzhľadom na momentálne prebiehajúce procesné úkony nie je možné poskytnúť žiadne bližšie informácie. Podle mluvčí se prezidium k celému případu plánuje vyjádřit zítra. Podpálené auto může být výstrahou. Zda tak někdo zastrašuje manželku policisty nebo přímo jeho, aby nepromluvil, to teď policisté zjišťují. Okolnosti, za akých vozidlo začalo horieť, sú v súčasnosti predmetom vyšetrovania. Manželka policisty, který má být v kauze s kšeftováním s auty zapletený, se na kameru vyjadřovat nechtěla. Můžu se vás zeptat, tento automobil patřil vám? Nie, nemůžete se opýtať. Pachatel je, jak už to v těchto případech bývá, zatím neznámý. Pokud ho policisté dopadnou, bude mu hrozit až několikaleté vězení. Z Pezinku David Mimra, televize Joj.